Dobrý den, dneska se spolu podíváme na to jediné, co zbylo ze starých Škvrňan. Tak pojďme na to. V dnešním dílu se úplně poprvé vypravíme do funkční školní budovy. Naše cesta vede do předních Škvrňan k základní škole Martina Luthera. A nebudeme jenom slídit okolo, ale tentokrát se podíváme i do vnitřních prostor. Nejprve se však pojďme krátce seznámit s tím, jak tuto oblast válcovaly dějiny. V době výstavby školy v letech 1896 až 1898 byla totiž situace úplně jiná. Stála zde ve Škvrňany. Škola tak stála na jedné straně návsi, v jejímž středu stála i kaple. K té se ještě vrátíme uvnitř budovy. Veliká část vsi byla bohužel těžce poničena při náletech během druhé světové války. Část okolo školy však stále odolávala. Poslední ranou však byla 60. léta a výstavba sídliště. Dodnes ze starých Škvrňan zbyla jen budova školy. Zbytek tvoří pavilonová škola hned vedle, zatáčka a paneláky. Ostatně pokud chcete o této oblasti vědět více, pusťte si náš díl o starých Škvrňanech, kde se dozvíte spoustu zajímavostí. A my už se jdeme ohřát dovnitř. Průvodce nám bude dělat sám pan ředitel Robert Hendrich, kterého možná zahlédnete na některých záběrech. Vstupujeme do monumentální novorenesanční budovy, jejímž architektem je Josef Houdek. Stavba stojí na místě tehdejšího zahradkovského dvora a je náhradou za tehdy již nevyhovující starší školní budovu z poloviny 19. století. Dříve, jak ostatně bylo běžně zvykem, chodili jedním vchodem dívky a druhým na opačném rohu budovy chlapci. Pěkně zvlášť. Dnes se do školy vchází jen levým vchodem, kterým však mohou vstoupit všichni. Vlevo je vrátnice a výtah a před vámi dlouhá školní chodba. A my teď školu prošmejdíme doslova od sklepa po půdu. Sklep. Důležité místo, kde uskladníte všechno, co už se jenom nevešlo. V tomto případě tedy hlavně rozvody všeho druhu, prostory pro výtvarnou výchovu, archiv a spoustu úložných prostor. Jedné místnosti se dokonce říká krysárna, ale nebojte, neskladují tam krysy a ani je tam neloví. Je to jen pozůstatek z dob minulých. A teď hurá do ponorky. Ano, skutečně jsme stále v útrobách školy. O patro výše se pak nacházejí klasické učebny, šatny a toalety. Všechno jako v každé jiné základce. Škola, která zde sídlí, koupila budovu na počátku 90. let, a to v nepříliš dobrém stavu. Vše muselo být kompletně zrekonstruováno, dokonce i středová kopule. Vzniklo tak místo pro kompletní základní školu s oběma stupni a vešla se i školní družina a mateřská škola Klubíčko, která se nachází v nové přístavbě v zadní části původní budovy. Základní škola Martina Luthera je tak trochu jiná, a to jak v náplni hodin, tak v přístupu k žákům i rodičům. Ostatně, prostudujte si jejich stránky, tam najdete vše potřebné. Jinakost této školy však tkví i v něčem dalším. No a nyní se půjdeme podívat do kaple. Schválně, kolik znáte škol s aktivní kaplí? Ano, skutečně se zde nachází kaple svatého Pavla. Nebylo to s ní vůbec jednoduché. Již během výstavby této budovy na konci 19. století byla v ose hlavního traktu vybudována kaple, určená i veřejnosti. Procházela přízemím i prvním patrem a zasahovala do dvora velkým rizalitem s půlkruhovou apsidou. Téměř jako dnes, ale tak jednoduché to nebylo. V roce 1923 byla kaple zrušena a přeměněna na tělocvičnu a učebnu. Tento stav trval až do začátku 90. let, kdy budovu zakoupila současná škola a kapli zde znovu obnovila. Žáci zde mají pravidelnou jednu hodinu křesťanské výchovy týdně. Kaple slouží i jako společenský sál a jako slavnostní prostor k předávání vysvědčení. Vlevo od oltáře můžete také vidět malou zelenou oázu. Jde o malou záchrannou stanici v případě, že se vaší rostlince příliš nedaří. Neuzdravuje ji zde však zázrak, ale studna, na kterou ji postavíte. A nyní pojďme ještě na průzkum dalších zákoutí budovy. Jedna chodba míjí druhou, školní skupiny se přelévají z místa na místo, hodiny začínají a končí. Prostě klasický den na základní škole. A školka jak by smet. 50 dětí zde křepčí buď na hodině angličtiny, anebo na výpravách na školní dvůr. Nakoukli jsme i do zborovny, ale to jen krátce. Přeci jen, kdo by chtěl pracovat, anebo svačit na kameru. No a co ta slibovaná půda?
Jelikož budova není nafukovací a o studium zde je velký zájem, slouží i půda k vyučování, tedy částečně. V jedné polovině naleznete bytové jednotky určené pro potřeby školy a v druhé asi nejpříjemnější učebnu, kterou jsme navštívili. Slouží jako čítárna a je z ní fantastický výhled na město a údolí řeky Mže. Můžete se pokochat s námi. Pro milovníky klasických půd máme také pár záběrů, a to přímo z báně s hodinami. Ta je umístěna ve středu budovy a byla kompletně celá zrekonstruována. A pozor, hodiny nejsou na okrasu, ale skutečně fungují. Jak jsme slibovali, budovu jsme prošli křížem krážem od sklepa až po půdu. Děkujeme tímto základní škole Martina Lutera a jejímu řediteli panu Hendrichovi, který nám umožnil prohlídku a natáčení a vše prokládal historkami a zajímavostmi o této budově a instituci. Budova už tady stojí přes 100 let, tak doufejme, že třeba tu další stovku ještě dá. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá neznámá.